My se podíváme na druhou prezentaci Lenky Nečilové. Způsobem i v tom nějak zazní v hodnocení těch metodik. Učím na gymnáziu, které se jmenuje Česká a olympijských nadějí, což jak tam slyšíte něco se sportem, tak část našeho gymnázia je, řekněme, pro sportovce nebo je sportovně zaměřená. A i podle toho jsem vybírala a musela hodnotit metodiky, protože aniž bych chtěla vytvářet nějaké stereotypy nebo předsudky vůči sportovcům, práce na klasickém a na sportovní gymnáziu je prostě odlišná. A myslím, že asi víte, co tím myslím. Stejně jako kolegyně předchozí, já jsem teda testovala metodiky, připomínkovala a ukážu, nebo pomluvila bych o dvou metodikách, které jsem tak nějak adoptovala, trošku jsem si je teda dovolila opravit, předělat, doplnit a možná už rovnou tu otázku, která tady zazněla předběhnu, používáme v podstatě pravidelně, vždycky, když se mi to hodí. Druhý handicap, kromě tedy sportovního handicapu, které není tady je, že já neučím dějepis. Takže pro mě některé ty metodiky byly zajímavé, odpilotovala jsem je, ale nepoužívám je, protože učím češtinu a zase v základní společenských věd a řada těch metodik pro mě tímto, ne že by nebyla použitelná, ale potřebuju ty, které mají přesah do společenských věd, takže jsem asi uvidíte podle témat, které jsem vybírala, hledám tam téma, která jsou přesahující jenom tu dějepisnou oblast. Hned na začátek musím říct, že se mi s většinou těch metodik pracovalo dobře a hlavně, že naši studenti, ať už na tom nižším gymnáziu, ale i sportovci, k tomu přistupovali jako s velkým nadšením, co měli pocit, že jsou hrozně důležitý, když se to v nich testuje. Takže tím vás i chci povzbudit, protože dětem se to líbilo a věřím, že i vy byste s tím mohli mít úspěch. Tak. První ta metodika, kterou jsem si oblíbila, je metodika, kde domov můj, která se právě, jsem ji dělala hlavně v těch nižších ročnících, to znamená tercie, jednou jsem to zkoušela i v sekundě, i tam to zvládali 13-leté děti. No a mezi klíčová témata pro vás, kteří ji buď neznáte, nebo si ji nepamatujete, tím klíčovým tématem je jakési zařazení do skupin. Kam patříme, kdo jsme, jak, řekněme, určitá příslušnost k nějakému etniku formuje náš život. A to jsou právě ta přesahující témata pro tu občanskou výchovu. To my, co učíme občanskou výchovu, zejména v těch nižších ročnících, v podstatě tím se zabýváme. A tady ta metodika mi dávala obrovské pole nějaké návaznosti, protože to skutečně s dětmi v uvozovkách podle ŠVP mám probírat, takže tady jsem byla doma. První otázka, kterou děti vůbec, zejména ty menší, s tím měly problémy, je, kdo je Žid. Jejich představa Žida byla velice buď žádná, nebo velice taková ta stereotypní, ten Žid s těmi pejzami. Ty starší tušili, už jako něco o holokaustu věděli, tak tam jako byla nějaká představa. Ale tady ta metodika, já jenom takhle naznačím, jaké ty materiály jsou, ani možná není třeba je celé pročítat, právě na konkrétních vzpomínkách pamětníků ukazovala rozdíl mezi tím tradičním židovstvím a tím asimilovaným židovstvím. Židů, kteří měli Vánoce a židů, kteří chodili do té synagogy. A tady najednou se mi mohla vysvětlit, že to pojetí, klasické toho pojetí v uvozovkách, ne v uvozovkách, pojetí žida se před tou druhou světovou válkou změnilo. A že spousta lidí najednou začala být zařazována do skupiny, kam se nikdy ani jako nechtěla sama zařazovat. Protože jak jsme tady už dopoledne slyšeli, mysleli si, že jsou Češi a najednou je strčili do skupiny podle norimberských zákonů, že tady patří k Židům. A ty děti se vlastně, jim to najednou otevřelo úplně nové pole působnosti a nové pole jakoby představ a začali přemýšlet, do jaké skupiny tady oni vlastně patří. Tak.
O tom taky už jsme to dopoledne viděli, vždycky obrovský úspěch má právě ten dokumentární film nebo dokumentární animace, možná bych to spíš nazvala, o životě Jindřicha Liona, která má těch necelých 15 minut a dává tedy ještě dostatečný časový prostor. Já patřím do skupiny 45 minutových, protože já prostě nemám 90 minut a když mám jednou za týden ten předmět, tak příští hodinu už to nikdo nepamatuje nebo jen tak jako tuší. Takže i proto jsem ráda, že těch filmů 15 minutových, tam jsou tam jeden k dispozici a za sebe musím říct, že pořád 15 minutových dokumentárních filmů je hrozně málo. Jo, já si prostě nemůžu hodinu dovolit pouštět film, protože to prostě ten čas nemám. A ten 15-minutový mi přesně umožňuje ještě na to nějakým způsobem navázat, případně teda doplnit nějaké otázky. Navíc ten film se dětem líbí, jestli ho neznáte, tak si ho určitě puste. On je tak hezky rozpohybovaný a barevný, on jim to připomíná i ty animované seriály, na které koukají. A i z toho výtvarného hlediska je skutečně krásně řešený. Tak. Na základě toho filmu, který shlédnou, potom odpovídají otázky, do jaké té skupiny ten Jindřich Lion patřil, k jaké skupině se sám hlásil, ke kterého někdo přiřadil. No a potom vlastně je tam moc hezké zapojení, že oni si sami kreslí určitou mapu života, takže najednou se sami zabývají tím, do jaké skupiny oni ve svém životě patří, kam by chtěli patřit, nechtěli patřit, takže najednou se zařazují, někdo jsou Češi, máme tam černošského studenta, takže někteří jsou Běloši, pak mám Vietnamku, tak taky najednou jako psala, že je Vietnamka, ale že jako si jako cítí, že tam už je tak dlouho, že by jako spíš jako chtěla být Češka. Tak jsme diskutovali, jestli Vietnamka může napsat, že je Češka. Někteří psali, že jsou sportovci, tak samozřejmě, tak jsme se diskutovali, který ten, jo, když se u nás řekne fotbalista, tak je to taky určitý zařazení, oni se tak jako vůči sobě ty sportovci vymezují různě. Takže to mělo skutečně na základě toho filmu, těm dětem se to líbilo. A říkám pořád dětem, ale zkoušela jsem to samozřejmě i na tom vyšším gymnáziu, tak prostě tam, kde jsem to zkoušela. A tady na tomhletom místě většinou na to napojím druhou částí, a to je skutečně teda to téma předsudků, ať už jenom rasových předsudků nebo jakýchkoliv předsudků, protože často se mi stávalo, že ty děti nebo je někdo zařadil na skupinu, oni se tam necítili dobře a najednou už dokázali pochopit, jaké to je teda vlastně, když proti ním někdo ty předsudky má. Co oceňuju hodně, je velice podrobná metodická část, protože času na přípravu, nevím jak vy, ale není teda vždycky na zbyt. A skutečně ta metodická část u každé té metodiky je tak podobně zpracovaná, že si stačí pročíst a vybrat si z toho, co je potřeba, není třeba už k tomu nic dalšího přidávat. Tak. Druhá metodika, která se mi nevím, která se mi líbí víc, ale obě mám velice oblíbené, je metodika Ničí lidé. Já jsem se jí strašně zpočátku bála a nakonec se mi osvědčila, nejdřív, že nejvíc, ale sami studenti hrozně rádi dělali a hrozně s nadšením přijímali. Proč jsem se bála? Součástí té metodiky je totiž práce s primárními historickými zdroji. To znamená, vám pak za chvilku ukážu, jak to vypadá. Oni sami odpovídají na určité otázky podle kopií dobových materiálů. A já jsem se bála, že to bude pro ně příliš složité, i třeba technicky, že to nepřečtou, že tomu nebudou rozumět. Zase jenom v rychlosti připomenu, nebo těm, kdo to neznají, tam je to vlastně příběh skupiny Židů, kteří po připojení Rakouska byli vyhnáni ze svých domovů a na lodi, na území nikoho, na Dunaji přežívají a čekají, která ta země vlastně vezme za své. Hlavním přínosem té metodiky se mi ukázalo, že se jedná o příběh. Příběh, který má začátek, že teda si tam oni mohou přečíst, nebo si přečteme společně, co se stalo. Já jim musím teda připomenout nějak historické souvislosti, protože to neznají ještě, neví, co to je. Někteří neví, kde je Rakousko, že jo, ty menší taky jako, takže s tím je trošku problém, ale to se všechno dá dohnat nějak. Takže oni mají najednou skupinu lidí, kteří jsou v nějakém ohrožení. Potom vlastně sledujeme nějak ten jejich příběh a na konci ty děti chtějí vědět, jak to dopadlo. No a tady na konci se to prostě dozví. A naštěstí to dopadne pro většinu těch, v tom příběhu to dopadne dobře, až asi na dva nebo na tři jsou zachráněni ti lidé z té lodi,
A už se mi mockrát stalo, že nám zazvonilo, nestihli jsme, oni se mě běželi zeptat, tak kolik, jako, jak to dopadlo, jo? Že jim to prostě nebylo jedno. Navíc těch lidí na té lodi, jestli tuším, bylo 40, 50, 47, tak nějak necelých 50. Takže to je zase pro ně jakási představitelná skupina. Nejsou to 10 tisíce, nejsou to 100 tisíce, ale je to skupina, která je nějak uzavřená. Tak, ten článek vyšel v dobových novinách, tenhle ten úryvek, nebo vlastně celý ten článek, oni dostanou, přečtou si ho. A tady mi přijde hrozně dobrý nápad, že přece dáte dětem článek a oni hned nezačnou povídat, dostanou hrozně jednoduchý úkol, na který jsou zvyklí i z různých slohových cvičení, že si mají přečíst ten článek a na základě toho obsahu mají vymyslet název. Takže to vždycky tak jako krásně otevře, tak jako očpuntuje ten jejich možná počáteční stůl a začnou vymýšlet názvy těch článků. Tady se mi hrozně, a pokaždé se mi to znova opakuje, oni jsou dneska už přece jenom zvyklí na ty bulvární noviny, bulvární časopisy a ty jejich názvy jsou mnohem barvitější než ten originál. Zničení lodi vyvrženců je v podstatě jako celku neutrální označení. Takže člun smrti, rakev smrti, bolest na Dunaji, plechové peklo, jako opravdu vymýšlí články, jak z blesku názvy těch článků. A většinou se jim to teda náramně líbí. Což se potom samozřejmě dá i izolovaně vytrhnout z té metodiky a použít třeba při češtině srovnání vlastně úlohy novinového článku, srovnání nadpisu, či jak učím češtinu, tak to tak jako různě můžu používat i v jiných předmětech a docela to funguje. No a nyní teda, když to vymyslíme, tak dostanou pracovní materiály. Já jsem tady jenom v rychlosti pro představu, jak to vypadá. Pracovních materiálů je tam 5, tuším. A oni z těch dopisů jednotlivý vyplňují tabulku, kde mají vyplnit, co kdo píše, komu píše, o co se snaží, co žádá. A já jsem se skutečně bála jsem se toho, ale nakonec ten z jejich zájem mě náramně překvapil. Tenhle byl obzvlášť oblíbený, ten pracovní materiál číslo 5. Oni se snaží rozluštit i ručně psané ty poznámky u toho. A líbily se jim ty razítka a ty datumy a porovnávali, kdo já. Nejvíc zklamaní byli ty, kteří to měli bez těch razítek, hlavně ty menší děti, skutečně tohle to se jim hrozně líbilo. A potom, když se jim to podařilo rozluštit, tak jako se cítili hrozně důležitě, což si myslím, že je taky důležité, že jako se na něčem podílí. No a ta témata, která já jsem zase z toho pro tu svoji práci další vytěžila, jsou témata přistěhovalectví, témata uprchlíků, protože na začátku ta převládající názor, že uprchlík je ten, kdo nám tady bere práci a kdo nám tady žere z našeho talíře a my je tady nechceme, ať si zůstanou doma, se najednou potom ukázala, že se to změnilo. Zase ty klíčové otázky tady u každé té metodiky jsou vypsané, takže nemusíme ani nějak složitě vymýšlet, dají se použít ty, které jsou. Tady ještě takhle ukážu, abyste mohli koukat na to, co to byly studenti tercie, takže 13-letí, je to možná hůř čitelné, ale dokázali vlastně všechny ty dopisy rozluštit a dokázali to dát dohromady. A takovou odměnou, doufám, že nejenom pro mě, ale možná i pro tvůrce té metodiky bylo, že zhruba asi za 2-3 měsíce, když jsme probírali něco úplně jiného, měli jsme tu metodiku za sebou, jak říkám, na začátku ty přistěhovalci nám žrali z talíře a asi za 3 měsíce za mnou 2 chlapci z té tercie přiběhli a přinesli mi článek, který našli je na internetu, bylo asi 2 roky zpátky, že našli tam článek, že se potopila někde loď, která převážela Afričany, jak se pašujou ty Afričani, do Itálie. My to přinesli, paní učitelko, to je úplně stejný, jako jsme to četli tady v tom, a to jsou chudáci. A v tu chvíli jsem měla skutečně radost, že jestli něco jako aspoň v nich zůstalo, tak je to tohleto, že možná si pořád nebudu pamatovat, kde byl Anšlo z Rakouska, ale najednou jako už dokázali hledat ty souvislosti mezi tou minulostí, která zůstává někde součástí nějaké historické zkušenosti a mezi tím, co si myslím, že bychom těm dětem měli dávat. Díky moc. Vy jste mi odpověděla na tu otázku. Já jsem všechno řekla najednou, abyste se na nic zeptal. Tak já se nezeptám, jenom si dovolím takový krátký komentář. Ty metodiky, které jste vybrala, Kde domov můj a Ničí lidé, tak
my jsme je používali na všech seminářích, tak jako jsem myslel, že je klíčové. A to, co mě zaujalo z toho, co říkáte, a tak si říkám, že možná to potvrzuje to, že se nám něčem, aspoň u některých, podařilo ten cíl těch metodik splnit, že vy si různě je mícháte, je vidět, že jako propojete je, propojete k domovu ještě s něčím, ale je tam důležitá ta identita a identita těch vašich žáků, což mi přijde, že i dneska jsme tady kolikrát otevřeli téma identity a pokud my nezačneme přemýšlet o identitě svojí, tak se nám těžko konstruuje identita někoho jiného. A druhá věc, která mě zaujala, zaujala mě, že u těch ničích lidí se to podařilo přesunout do toho dneška. To jsme často řešili, jestli se nám podaří vlastně otevřít taková téma, tak to nebudeme násilně cpát, ale ti žáci sami se začnou o tom mluvit. A to mě zajímá, jestli děláte za 45 minut vyhnance, teda kde ničí lidé, jo? Ty se dají stihnout. Dobrý. Když jsou šikovní, tak se to dá stihnout. S tím, že třeba v té skupině si rozdělí, že každý má jeden ten materiál, samozřejmě. To se dá. Já se přijdu pít. Tak jo, tak děkuju moc. Jestli se chcete zeptat vy ještě k těmhle metodikám nebo postřehům z Českobudějovicka, tak využijte teď chvilku, kdy tady ještě Lenka Nečilová je. A nebo to ještě zvládneme v té závěrečné debatě a tady ještě budete. A jinak obě metodiky jsou na webu. Díky moc.